Pozor, tohle je mimořádně důležité. Poslanci budou rozhodovat o tom, zda má být nadále legální narvat 20 slepic do tak malé drátěné klece, že si žádná z nich nedokáže ani roztáhnout křídla. Již za pár týdnů bude sněmovna hlasovat o návrhu zakázat klecové chovy slepic jednou provždy. Jenomže poslanci hnutí ANO chtějí tento návrh zaříznout. A tak se zdá, že slepice budou v malých klecích živořit dál. Jeden člověk to ještě může změnit. Oslovte s námi přímo Andreje Babiše. Vyzvěme ho, aby pomohl svým poslancům pochopit, že v silném Česku pro klecové chovy slepic není místo. A že když to dokázali Rakušané a Němci, dokážeme to i my. Přidejte se ještě dnes na výzvababišovi.cz a sdílejte. Je to naléhavé. Ještě stále váháte? Podívejte se, jak to vypadá doopravdy.